Ahoj lidi, vítám vás u svého dalšího videa o čajích. V tomto videu se zaměřím na čajovou keramiku a chtěl bych tak obecně projít typy čajové keramiky, porcelánu, které se používají při přípravě čaje. Vybral jsem si takový zástupce ze své sbírky a vždycky k ním něco říct, čemu jsou dobrý, jaké jsou výhody, nevýhody. A jak jsem zmiňoval na poslední videu, tak jsem začínal místo gajvánku jsem měl cukřenku s pokličkou, tu jsem používal vlastně jako gajvánek a dělal jsem si v ní svůj první puér. Tak jasný, tak na ty začátky člověk jako nikdy nezapomene. Ale od začátku mě fascinovaly konvičky. Pak jsem vyzkoušel gajvánek a další způsoby přípravy čaje. Každopádně, když to tak jakoby vezmu zpětně, a podívám se i na to třeba, co používám dneska, tak si myslím, že velkou roli a nezastupitelnou roli mají gajvánky. Tak a na začátek, vlastně než přejdu teda ke konkrétním tvarům, ke konkrétním typům čajové keramiky, tak bych chtěl říct asi, co je úplně nejdůležitější pro tu keramiku, ale když říkám keramiku, tak myslím tím, jak věci z hlíny, keramické hlíny, tak porcelán, myslím tím i sklo, prostě myslím tím jako obecně nádobí, který se používá při té přípravě čaje. Tak když bych teda měl mluvit obecně a asi vypíchnout to nejdůležitější, tak je vlastně ten materiál. Jo, teďka prostě nebudu řešit ten tvar, ale budu řešit materiál. A de facto každý typ té čajové keramiky, jakože gajvánek, konvička, slívátko, šálky, tak jsou víceméně ze třech základních materiálů. Je to sklo, je to porcelán a je to hlína. Jo, je to prostě určitá keramika. Tohle je třeba jišink. Ale nemusí to být vždycky jišink. Jo? Obecně prostě hlína. A tyhle ty materiály mají určitý vlastnosti, na které je potřeba brát zřetel při buď výběru toho daného kousku nebo při používání při přípravě čaje. Samozřejmě každý ten materiál, každý ten typ materiálu, jakože řeknu porcelán, tak záleží, jako, jak je udělaný. Že jo? Jo, záleží třeba na síle toho porcelánu, samozřejmě, jakým způsobem je produkovaný, protože porcelán se buď jako odlejvá, neznám přesně technologii, asi je jich i víc způsobů, ale že je jakoby litej nějakým způsobem a pak je porcelán točený na kruhu nebo případně jako normálně prostě vymodelovaný rukama, jako třeba hrnčířská hlína. A tomu se říká technický porcelán. Ale je to vlastně taky porcelán. Jo? Když na první pohled to třeba může vypadat jako nějaká keramika, jako nějaká hlína. Jako keramická hlína. U toho porcelánu je asi nejdůležitější ta síla. To je asi jakoby ta vlastnost, na kterou člověk bere zřetel. A pak asi ta hladkost toho. Vlastně toho jakoby finálního vzhledu. Jo? Tohle je nějaký porcelán, ale vypadá, že je i glazovaný. Samozřejmě ta glazura potom i třeba v té keramice zase tomu dodává trošku jiné vlastnosti. Každopádně porcelán. Dobře se udržuje, dobře se omývá a v těch nádobách na přípravu čaje se dají připravovat vlastně různý typy čajů. Protože co je asi nejdůležitější při té volbě toho materiálu je, tak jestli já v té dané nádobě budu dělat jenom jeden konkrétní čaj nebo jeden konkrétní typ čaje, tím myslím třeba zelený čínský, anebo jestli tu nádobu mám prostě navíc různých typů čajů, jo? A asi jakoby v fúzovkách nejhorší možná kombinace je třeba černý čaj a zelený čaj, nebo puer a japonský zelený čaj. Když bych chtěl mít takovou univerzální nádobu, jakože třeba gajvánek to může klidně být, tak bych volil určitě porcelán nebo sklo, protože mají minimální ty pory, jo, řekl bych, že nemají žádný pory a tolik jako nechytají ty
ty pachy, ty chutě tolik se jakoby nezanáší. Když to u keramiky, případně potom i nišinky, relativně hladká keramika, ale potom třeba u nějaký hrubší keramiky, jakože tohle to je. Jo, to je glazovaná keramika, ale je to normálně hrnčířská hlína, česká výroba. Tak tam ty pory jsou širší a to už se i kdyby to člověk chtěl jako umýt, vyčistit, tak mnohem hůř se to čistí, mnohem hůř se to udržuje. A člověk to nikdy nevyčistí tak, aby tam potom tu chuť případnou v tom dalším nálevu, v té další přípravě čaje necítil. To znamená, já když si v hliněném gajvánku udělám černý čaj, nebo budu třeba dlouhodobě dělat černý čaj a pak si tam udělám zelený čaj, tak v tom zeleném čaji budu cítit prostě ten černý čaj. Jo, jsou čaje, u kterých je to hodně znát, jsou čaje, u kterých je to míň. Obecně bych řekl, tak když už teda mám třeba jenom dvě konvičky, tak v té jedné budu dělat vždycky tmavý čaje, černý čaje nebo tmavý olongy. V té druhé konvičce budu dělat světlý olongy a zelený čaje. Puery bych řekl, že zase jako kategorie sama pro sebe, že tam bych potřeboval prostě tu třetí konvičku. Jo, ale teoreticky v nouzi bych si vystačil se třeba konvičkama. Ale pokud chci, opravdu chci jako měnit ty čaje nebo střídat ty čaje v té své jako nádobě, tak určitě doporučuji porcelán nebo sklo. Sklo je taky další materiál, v kterým se dá čaj připravovat samozřejmě. Jsou jak gajvánky, tak konvičky. A sklo je určitě, sklo má výhodu, že vlastně vidět ten čaj při té přípravě. Jo, to je moc hezký. Mně osobně se víc líbí porcelán a pak se mi víc líbí hlína, keramika. Takže to sklo jako na škále oblíbenosti je u mě nejníž. Každopádně je praktický, má de facto vlastnosti porcelánu. Často není problém, aby bylo tenký to sklo, což má zase výhody, že třeba méně udržuje teplo při přípravě některých čajů, kdy není potřeba, aby ten čaj byl jakoby v co nejvyšší, aby se udržovala co nejvyšší teplota té nádobky, tak tam je to výhoda. A sklo se zase dobře meje, může se v něm připravovat teda různý druhy čaje. Jo? Takže porcelán a sklo je pro mě tak jako ekvivalentní z toho ne z estetického pohledu, ale z toho praktického pohledu. Přijde mi obecně sklo křehčí, ale možná, že je to jenom jako takový pocit. Jo? Už rozbil jsem několik jak skleněných nádob, tak porcelánových nádob. A pak bych vzal asi hlínu. Jak už jsem říkal, tak ta je porovitá, to znamená, tam při přípravě čajů se ty pory tím čajem zanáší a vlastně ani není žádoucí tu hlínu čistit vždycky od toho čaje. Samozřejmě musí se nechat vyschnout, aby to neplesnivělo. Vypláchnout, nechat vyschnout. Ale není úplně potřeba to drhnout, když právě v tom člověk vaří stejný čaj, připravuje stejný čaj, anebo podobný čaj, nebo čaje stejného typu. Ta hlína se ale samozřejmě liší v té pórovosti zase jako typ od typu. Tak asi přijdu k první nádobce, nebo k prvnímu typu nádoby na používání čaje, a to jsou gajvánky. Já jsem si tady připravil nějakých, nevím, 8-10 typů gajvánků nebo podobných nádob. Ano, samozřejmě se to liší buď podle teda nálady toho výrobce, anebo podle oblasti, ze který ten daný typ pochází. V tom se úplně neorientuju. Vím, že prostě gajvánek je typický pro Čínu, ale jestli tohle to je typický čínský gajvánek, nebo jestli je to jišinský, jestli ten jišinský je typický pro Čínu, nebo jestli bílý porcelánový gajvánek je typický pro Čínu, to jako bohužel nevím. Jo? Ale přijde mi, že ty gajvánky nejsou třeba tak striktní jako japonský čajový konvice,
který samozřejmě se dělají taky i v Číně. Takže ta Čína si myslím, že je v tom univerzální. Ten gajvánek mi přijde takový jako univerzální, taková univerzální nádoba. Je jednoduchá, dobře se člověk v ten čaj pěkně vidí, tou pokličkou si ten čaj může zamíchat, jednoduše se to předsedí, docela jako dobře se to procedí, akorát chce si to naučit trochu tu manipulaci s tím gajvánkem. Jo, není to úplně snadný, když člověk připravuje čaj, který má vyšší teplotu, nebo se zalívá to teplejší vodou, tak potom je to i třeba komplikovanější to slít a chce si to najít nějaký gryf. Jo. Někdy ten gajvánek má počálek, někdy ne. Myslím si, že to není úplně jako podstatný pro tu přípravu jako takovou. Každopádně gajvánek bych třeba doporučil právě začátečníkům, protože je jednoduché, je i relativně levné. Je jich spousta typů a spousta materiálů, že jo, samozřejmě stejně jako konviček. A de facto tak nějak se na něm nedá nic zkazit, co z pohledu jako výroby. To znamená, když já nerozumím nebo nevím přesně, co mám jakoby si představovat, co bych asi chtěl od té dané čajové nádoby, tak u toho gajvánku si myslím, že nemůžu udělat chybu, protože tam, co asi při koupi gajvánku, bych zkusil, jak tam sedí ta poklička. Jo? A když tam prostě sedí dobře, že si to vyzkouším, jako opatrně samozřejmě, že to chytnu a sleju a ta poklička jakoby nějak nevyklouzává, ta škvírka, která mi tam umožní předsedit ten čaj, tak je jakoby rovnoměrná, není prostě ani moc velká, ani moc malá, nebo si ji můžu vlastně tou manipulací upravit, sedí mi v ruce, tak proč ne, tak ho beru. Jo? Ty konvičky jsou na ten nákup mnohem složitější. Tohle je jeden typ gajvánku, popravdě ani si nejsem jistý, jestli je to opravdu gajvánek. Takhle je to prostě šálek, takhle je to gajvánek. Jak jsem tady zmiňoval sklo, zase obdobné vlastnosti jako porcelán, s tímhletím se mi manipuluje docela dobře, protože je menší. Ten úchop asi mě to nikdo neučil, prostě jsem takhle nějak na to přišel, asi jak to každému padne do ruky. Jo, on se to dá samozřejmě brát i obouma rukama, přijde mi ale, že je lepší se to naučit prostě jednou rukou. A samozřejmě se to dá vzít i když tam ten počálek, to mi je taky docela praktický, ale někdy se bojím, aby mi to jakoby se nesmeklo, ale ještě se mi to teda nestalo. Takhle to jakoby vzít prstničkem, prostředníčkem, ale zase to chce trošku větší ruku, za ten počálek a palcem si takhle stisknout to víčko a relativně bezpečně to můžu scedit. Jo, takže prostě vyzkoušet si ho a jak vám padne do ruky. Další věc je ta estetika. Tohle to je česká výroba. Není to úplně typický gajvánek, možná se tomu říká i jinak. Každopádně má to stejné vlastnosti. Mně to přijde ale praktičtější než gajvánky, protože to víčko tam sedí líp. Přijde mi, že se nedá smeknout. Je tam ten rantlík. To znamená menší šance, že se spálím a vlastně taky tady tohleto prosazení a ta hubička líp potom vede ten čaj, líp se s tím pracuje. Takže říkal jsem, že začátečníkovi bych doporučil gajvánek, ale možná bych mu spíš doporučil jakoby takový typ gajvánku. Tohle je česká výroba, ale je to nějaká napodobenina zase asijského gajvánku, ale myslím si, že tohle ten typ není úplně typicky jako čínská záležitost, že to je. Ta teďka nevím, korejská, Vietnam, nevím přesně. Tohle to byl teda taky porcelán. Tohle nějaká objednávka z čínského e-shopu, moc pěkný gajvánek, porcelán s nějakýma, nevím, asi glazura, to je vypadá to jako sklo, ale je to glazura. Je to i docela průhledný.
Ten už je trošku větší, ale jakoby zase dobře se s ním manipuluje. Malinký gajvánky. To je další věc, kterou bych chtěl zmínit, tak je ten objem. Jo, já to asi budu říkat během toho, co tady budu ukazovat, ty gajvánky. Tak podle mě minimální množství je tak 100 ml. Ideálně pro jednoho člověka je tak 150. Dalo by se říct, že to platí i pro konve, i pro další jakoby nádoby na přípravu čajů navíc nálevu. Takže 100 je minimum. 150 je tak asi ideál, nebo 120, 150 pro jednoho až dva lidi. Pro víc, pro tři lidi, tři a víc, tak 150 až 200 ml. Jo, já mám většinou ty nádoby kolem těch 100 ml, protože prostě se mi líbí. Protože mi to přišlo praktický, teďka už přecházím taky na větší, ale když jsem se tomu věnoval jakoby víc, častěji s tomu čaji, tak jsem si to víc vychutnal, tu přípravu. Věnoval jsem tomu předchozí video. Jo, takže tak, jakoby řekněme, od těch 100 ml to začíná být praktický pro jednoho, 120 se to dá pro dva, 150 tak ideálně pro jednoho, dva a tři a víc lidí tak kolem těch 200 ml. Pokud teda člověk uvažuje nádobu na víc nálevu. Tak, tohleto je nějaká kamenina, nebo teda spíš šamotová hlína s glazurou. Je to, tohleto je od Petra Nováka, takže česká výroba. Fakt mám hrozně rád tuhletu keramiku a hlavně se to hodí prostě do přírody. Jo, přijde mi, že fakt jako, když to člověk posadí do toho mechu, tak je to kouzelný. Tenhle ten gajvánek, já tomu říkám gyokurovátko. Vím, že se podobný dělali právě na gyokuro, což je japonský čaj, tak jsem si to nechal u nějaký český keramičky udělat. Nechal jsem si tam dát sítko. Bohužel není to tak praktický, jak jsem si myslel, protože je to opravdu hodně malý množství, jo. To je možná pod 50 ml. Ale ta originál předloha taky je jako v této velikosti, ale zase gyokuro je obecně jako dražší čaj a víc piju ty čínský čaje, takže to pro mě úplně jako využití nemá. Každopádně je to zajímavý kousek a tím spíš, že je to vlastně česká výroba. Těch věcí si vlastně cením víc, než když je to jakoby originál, paradoxně. A pak asi na závěr bych do této kategorie zařadil i tester, což je takový hrníček s pokličkou. Používá se při testování čaje, že jich takhle má člověk, těch testrů víc, nevím, 5, 10, víc. A dá do nich prostě jednotlivý čaje, který chce jakoby ochutnat najednou, chce porovnat, je to jako na srovnávání čajů se to používá. Stejný množství čaje, zaleje to stejnou teplotou vody, stopne si dobu toho louhování a pak to slije, takže takhle všechny postaví. Takže jsou slitý relativně ve stejný okamžik a pak se to teda degustuje. Ale mně to přijde jako praktická nádoba, takhle v té kombinaci. Skladuje se to teda hůř třeba než ten gajvánek, případně než do gajvánku se dá čálek, že jo? Když mám takhle gajvánek, tak do něj můžu dát nějaký menší šálek a můžu si to vzít sebou, samozřejmě zabalit, že jo? aby se to nezničilo, ale tímhle tím způsobem se vlastně ten gajvánek dá skladovat, připravovat. Ale zpátky k tomu testru. Přijde mi to praktický, protože je to docela dobrý množství. Teďka nevím, 150 ml to je? Jsem to zapomněl. Asi 150 ml. Spíš to teda používám na jeden nálev. Jo? Ale má to zároveň u sebe ten šálek, který je prostě stejně objemný, nebo má stejný objem. A tímhle tím jednoduchým způsobem se to tam vlastně otočí a on se to samo předsedí. Takže je to taková jakoby v pozovkách rychlovka, taková rychlá příprava. Jo, on tady ten tester má takový zoubky.
Tak jo, tak to byly gajvánky. Abych to shrnul, výhoda, jednoduchá manipulace, ale hlavně jednoduchý výběr, jednoduchá udržba, dobrý skladování a relativně levná cena. Teďka už jde jenom o to vybrat si tu správnou velikost, tak aby mi to dobře sedělo v ruce, tak podle materiálu, jestli tam budu připravovat vždycky jenom jeden a ten samý čaj, anebo jestli to mám prostě přes spektrum čajů. Obecně gajvánek bych doporučil v porcelánu nebo ve skle, protože si myslím, že na ty různý typy čajů jsou spíš konvičky. Jo? Že spíš u konviček má smysl si nechávat jakoby jednu konvičku na jeden čaj, druhou konvičku na druhý čaj.